Milí přátelé podcastu Dobrovský a Šídlo. Jako každý měsíc i v únoru můžete navštívit naše živé vystoupení. A teď se na vás budeme těšit v Jihlavě v pondělí 12. února v 18 hodin v Domě kultury. Vstupenky jsou k dispozici na goout.cz. Hezký dobrý večer, dámy a pánové, díky moc za to, že jste přišli, že vás jste přišli v takovém velikém množství, což nás Honza říká, že už to nemáme říkat, ale nás to opravdu překvapuje, protože to mimochodem není tak dávno, co jsme tady spolu byli. Je to zhruba jeden rok, jeden měsíc a jeden týden od naší poslední návštěvy. To jsi si spočítal? No, to není tak těžký, ale že jsme tady byli tuším 15. prosince 2022. Díky moc. My jsme moc přemýšleli o tom, o čem budeme dneska v Ostravě mluvit a nakonec to přišlo samo, ta inspirace, protože my jsme minulý díl dělali s Robertem Zárubou o sportu, propojení sportu a politiky a mělo to pro nás nečekaný ohlas, nebo nečekaný. Byl velký a příznivý, takže my jsme se rozhodli, že ten podcast tak trochu posuneme do sportovní roviny. A protože já jsem se stal expertem na fotbal. Honza se velmi rychle, tak jako v životě na všechno, se stal také expertem na sport. A myslím, že speciálně v tomto regionu je o sportu, že těch témat je dost a že je o čem mluvit. Takže pojďme na to, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Honzo, tady jsi ve velmi sportovním regionu s velkou tradicí a s velkou popularitou sportu. Tady přímo v Ostravě je fotbalový klub prvoligový Baník Ostrava, je tady samozřejmě i slavný hokejový klub HC Vítkovice. Mimochodem v tom podcastu minulém Robert Záruba říkal, jak se fanoušci i týmy těší do Ostravy, kde se letos bude konat mistrovství světa. On říkal Praha a Ostrava. Praha a Ostrava, ale že taky kulturní most, sportovně kulturní most. Pendolino most. Ano. A že se na to těší, že to bude skvělý mistrovství. Ale já jsem se chtěl asi spíš začít tím Baníkem, než tím hokejem. Jaký ty máš pohled na aktuální situaci Baníku? No já si, Jindro, myslím, že tak silný klub s takovou tradicí by měl mít trochu větší ambice. Já s tebou úplně souhlasím. Já jenom připomínám, protože taky do toho trochu dělám, do té sportovní žurnalistiky, takže letos si Ostrava připomene smutné 20. výročí posledního titulu Baníku ve fotbalové lize. Byl to tehdy jako vynikající tým, mimochodem kolem Marka Heinze, Miroslava Matušoviče, René Bolf, který pak zářil na mistrovství Evropy v Portugalsku. A já bych moc přál Baníku prostě do těch dalších let to, co jsi ty říkal. Ambice. Naplnit ty ambice, psal bych mu nový stadion samozřejmě. Přece jenom nestačí jenom snaha, jo? Musí v tom být ještě trochu srdíčka. A štěstíčka. Ale já myslím, že ten klub tady na to má a že zase brzo budeme k Ostravě zřížet i s tím, že tady odsud je jako velká sportovní. Jindro, ale v čem je ten problém? Zkus to vysvětlit, když hele, víš co, toho pojďme, necháme toho, jo? Necháme toho, než dopadneme jak to, jako Vít Rakušan nedaleko v Karviné. My jsme se na to teď dívali, než jsme šli na pódium a hrozně jsme si přáli, aby to dopadlo jinak tady. Jo? Nicméně Vítu Rakušanovi přejeme hodně štěstí, myslím, že nic takového nezažil ještě, jako v Karviné. Já bych si dovedl představit, že se sem přijede potom svým vystoupení tam osvěžit. No. jako má pohotovost. Co chtěl. Vy to říkáte, má co chtěl. No, nicméně, my se budeme bavit o sportu, když já bych moc rád, ale bavám se, že by mi Honza nestačil. A i když teda minule musím říct, mě neustále podceňuje, protože si myslí, že jak stárnu, tak ztrácím paměť. Ne, fascinovalo mě šíře tvých znalostí o sportu. Na to, že jsi to přečet 10 minut předtím, tak to bylo úplně skvělý. A byli jsme spolu na fotbale, to možná taky víte, a chystáme se spolu i na další fotbalové zápasy. A nicméně, víc než fotbalové zápasy, i když letos je to Euro, kterým jsem taky mluvil, tak myslím si, že letos nás víc bude zajímat to, kam se myslíš to Euro, politika. Jak řekl pan prezident v novoročním projevu? Ne, to není to Euro, to spoustu lidí mate. Ale je v Německu, což by se dalo říct, že to vlastně skoro je to euro. Lístky se platí v eurech. Jo.
A tak uklidnil jsi mě, že aspoň něco to má společného. Mimochodem to mistrovství začíná v době, což je taková zajímavost, to se stává poměrně často, zvlášť v lichých letech, kdy jsou volby v Česku nějaké. Jo, třeba v roce 2004, když jsme zářili René Wolf, teda především, a Marek Heinz zářili na tom euru, tak byly tady volby evropské, stejně jako budou letos, protože jsou po 5 letech, které znamenaly naprosto zásadní přelom v české politice, protože tehdy sociální demokracie vyděšená svým volebním výsledkem donutila odstoupit Vladimíra Špidlu. Jenom to je taková připomínka toho, jak i tyhle ty volby druhého řádu, které zajímají třetinu lidí, když to jde dobře, tak přijde třetina lidí, tak jak můžou mít, jaký můžou mít důsledky. Ale nebudeme mluvit jenom o těch evropských volbách, těm se dostaneme tak jako mimochodem, ale musíme začít tím, co se teď děje u nás doma v Praze. A to je, vy jste si to určitě všimli, v Praze padají rekordy v délce doby parlamentního projevu. Mimochodem někdo Tomio Okamurovi nakecal, že se tím zapsal do Guinnessovy knihy rekordů tím výkonem 11 hodin. Já jsem fascinovaný, co z tebe padá všechno. Ne, počkej, to on se dokonce chlubil. Mě teda zablokoval, já ho mám blokovaný, on mě blokuje na Twitteru, ale já jsem to viděl někde jinde. Tak on se pochlubil, že přes náš profil na Twitteru, on se pochlubil tím, že mu řekli, že nevím, kdo to udělal, ale že mu to řekl, ale že jeho projev byl tak dlouhý, že aspiruje do Guinnessovy knihy rekordů. Jo. A tady je jedna dobrá zpráva, není to pravda. Ta horší zpráva... Ještě má co dělat? Tak, ale ta horší zpráva, že by se o to mohl pokusit. A ten rekord absolutní, a neměl pravdu ani Václav Moravec, upozorňuji, já svého spolužáka... To není možný. Ne, Václav Moravec, i Václav Moravec a Václav Klaus se někdy zmíří, jo, tak i když Václav Klaus téměř ne. A je to skutečně pravda, protože ten světový rekord nedrží Storm, a teď já to neumím vyslovit, Storm, ten americký senátor, ale drží ho texaský bývalý senátor Bill Mayer, který hovořil, a přátelé, to se jako na minutu přesně 43 hodin. Takže Tomio Okamurovi zbývá něco přes 32 hodin a já se trochu obávám, vzhledem k tomu, co se děje v poslanecké sněmovně, že to dá. Že jeho politická ambice totiž vlastně ani o nic jiného neusiluje, na rozdíl od Baníku teda, že vlastně lámat rekordy... Já už jsem tě prosil, abys tady neopakoval to pozvání, který se několikrát použil a byli jsme důrazně upozorněni, ať už to tady neříkáme, co ti to připomíná, tak jenom ty vtipy na Baník bych taky už jako utlumil pomalu. Jo. To není vtip, to je vážně myšlený. Já bych viděl, že ten Baník ještě může někam dojít jako tou misí, že bude hrát ten dobrý fotbal, který bude fakt znát. Jo. Zatímco u toho Tomia Okamury si nemyslím, že by mohl dělat někdy dobrou politiku. A že když bude trhat tyhle Guinnessovy rekordy, no tak dobře, tak mu to přejme. Blbý je, že to trošku ničí demokracii. No, trochu ano. No. Což je vlastně to, o čem jsme chtěli mluvit. Jo? O stavu demokracie. My jsme teda, přátelé, chtěli o něčem mluvit, já tady mám pár poznámek, ale už jsme úplně někde jinde, jako vždycky ostatně. Jako vždycky, když napíšu nějaké poznámky, tak za chvilku Honzovi zhasne to. Zhasne ta, ne. A nesáhne na to do odjezdu zítřejšího pendolína zpátky do Prahy. Ne. Ale ty jsi s tím Okamurou začal vlastně jako velmi důležitou věc. Jo. My to víme od začátku volebního období, to znamená od roku 2021, tedy teď 2 roky od chvíle, co ta vláda vznikla. A všímáme si toho, že česká demokracie je v situaci, v které ještě nebyla. Jo, od toho roku 1992, kdy začínají novodobí dějiny české politiky. A to je to, že ona nemá normální opozici. Jo. Že vždycky, my jsme tady měli dlouho takový jako velmi usazený, jo, téměř západoevropský politický systém, kdy na jedné straně byla největší ODS, i takové časy byly, na druhé straně byla největší sociální demokracie, která už není vůbec. Jo, a takhle jsme to tady hráli a vždycky jedna nebo ta druhá strana, i když v době opoziční smlouvy to bylo trochu jiný, prostě byla jako... Ať jste si o nich mohli myslet cokoliv, mohli jste jim důvěřovat, nedůvěřovat, mohli jste jim fandit, mohli jste je volit, mohli jste je nevolit, ale viděli jste, že tady je nějaká alternativa, která to myslí vážně. My jsme dneska v situaci, kdy, a teď jenom dělám závorku, toto není obhajoba vlády Petra Fialy, na kterou se vehneme v zápětí, ne na obhajobu, ale na tu vládu, ale my tady máme vlastně opozici, která je ve skutečnosti, to není politická opozice, to jsou vehikly dvou podnikatelů, jednoho většího a jednoho menšího. Ale s rozdílnou motivací, jo? Prosím. A teď já.
Bez problémů. Že se rozjel, on tady jako takový rozdováděnej, tak jsem si říkal, nechám ho. Ale pak už mě to začíná šikanovat trošičku, jako ta dílka těch tvých projevů. Ale máš samozřejmě pravdu. No. Což bych někdy díky, chtěl... Díky, tak já bych pokračoval. Ne? Ne, povídej ty. Já bych někdy chtěl, kdyby si mě taky pochválil, ale... Ty motivace jsou rozdílný mezi tou, jak jsi definoval, nebo zkoušel si definovat opozici, ten rozdíl mezi tou okamarovou SPD, což je čistě komerční projekt, a mezi tím, co dělá Andrej Babiš s tím svým cirkusem, který zcela ovládá a vlastní, což je problém, prostě mít politickou stranu, která je majetkem jednoho člověka, vlastně ovládá jí zcela, vlastně není úplně demokratická situace. A ty říkáš, nemáme demokratickou opozici, takže tady je definice toho hnutí ANO. My máme demokraticky zvolenou opozici, opozici, která, a to je na tom trochu... Mohl bych to doříct. Promiň, Já jsem chtěl ještě k tomu dodat, že ty motivace jsou rozdílné, protože na té jedné straně, když říkáme komerční, tak myslíme tím, že jde o prachy. A na druhé straně jde o prachy, ale taky jde ještě o něco jiného už delší dobu. A o větší, ale taky. A to je, nejde kriminálu možná, jo? Podívej se na ty politiky, jak to vypadá na tom, na té světové politické scéně. Kdo vlastně bojuje o to, aby nemusel do kriminálu? Tak Andrej Babiš určitě. Intenzivně a jeho hlavní motivace politická je podle mýho soudu primárně toto. Mm-hmm. Tyhle lidi jsou vlastně zvláštní v tom, že nemůžou tu politiku dělat vůbec, protože myslí jenom na jedno, jak mít co nejvíce moci, aby mohli co si ohnout. A to vidíme třeba na Bibim Netanyahu, nebo na okolí premiéra Fica na Slovensku. Mm-hmm. Myslím, že... No asi i na Donaldu Trumpovi, že jo, mimochodem. No tak jo, tak 4 obvinění z 91 trestných činů. Je to rekord. Že to není úplně málo. Je to dobrý výkon. Jako. I když tam je to možná trošku koncentrovaný i je do toho, že... Je to taková zajímavost, jenom aby si to lidi dovedli představit, ty 4 obvinění a 91 trestných činů je přesně o 4 obvinění a 91 trestných činů víc, než bylo vzneseno vůči jakýmukoliv americkému prezidentovi před volbama. To je pravda. To je opravdu zajímavá to věc. Jsem chtěl, to máš ze 100 plus 1 zahraničních zajímavostí, že? Takže definice opozice, proč Jindra říká, že není demokratická, je toto. My máme složenou teď vládu z 5 koaličních stran, který by jinak, kdyby nebyla tato anomálie, byly vzájemně k sobě opozicí. Je to tak? No, samozřejmě. Jo, jako... A teď už začínají být. No právě. A my jsme se dostali do situace, ve které najednou cítí ty strany, které tu koalici vytváří, mají nějaký sykavky tady strašně silný, že cítí, že nemohou už dál demonstrovat tu absolutní jednotu za každou cenu. A tom se najednou stala nějaká změna. K tomu se určitě dostaneme, jenom mimochodem, když jsi mluvil o hnutí ANO. Já to nesnáším, to ještě se dostaneme k něčemu. K tomu se dostaneme. Tak jenom chci připomenout, a to mě tak jako vlastně připomnělo, když jsme tady byli naposledy, tak byl ještě primátorem tohoto města Tomáš Macuja a hejtmanem Ivo Vondrák, myslím tím krajským hejtmanem, to se tak nějak změnilo, že? Mimochodem, když jsme tady byli minule, tak pak jsme dali, což uděláme i dneska, slovo divákům a zvednul se tady jeden pán a říkal, pánové, díky, že jste přijeli do Ostravy, v tomto sále jsou všichni, kdo v Ostravě nevolí Miloše Zemana a Andreje Babiše. Jo. A což... Úplně všichni. Ještě bylo pár volných míst. Jo. Ještě bylo významně víc volných míst než dneska. Nicméně my si nemůžeme nevšimnout, když mluvíme o ANO, tak my si nemůžeme nevšimnout toho posunu, který v poslední době prodělalo. Vlastně nevím, jestli nemám litovat toho, že jsem řekl, že to není demokratická opozice. Ta opozice je nepochybně demokratická v tom, že zastává nebo hájí zájmy, kromě těch dvou předsedů a majitelů, taky zájmy 2 milionů lidí, jo, kteří ji volili. Jestli chceš říct, že je demokratická, protože má svoje voliče ve svobodných volbách, tak ANO. Aby to, bylo jasno, o čem mluvím, když mluvím. Je to určitě trošku netypická věc v tom, že ty strany nemají konkrétní program. A ty strany jsou postaveny na tom, jak přečtou průzkumy veřejného mínění, co zrovna většinu voličů, které by mohly oslovit, zajímá a podle toho upraví velmi lehce a o 180 stupňů například svoje původní myšlenky, že ano? No mě to jako... Když jsem vzpomínal na ty dva představitele ANO, kterých se mimochodem, já jsem to teda Ivu Vondrákovi upřímně nikdy moc nevěřil, nicméně třeba Tomáš Macuja se v Praze, tím pendolínem daleko, jako těšil
docela dobrý pověsti jako člověk s vlastním uvažováním a člověk, který, a to já si říkám jenom, co jsem slyšel, nedovolím si to hodnotit, protože jsem jezdím 4x do roka, byl vlastně dobrým primátorem. Nicméně je to asi čím dál těžší zůstávat členem hnutí ANO, protože ta schopnost jako hájit ty přemety vyžaduje čím dál větší jako úsilí. Někteří odcházejí, ale někteří se v tom nacházejí jako ryba ve vodě. Jo? Jsem viděl pár takových jednotlivců, kteří měli umírněný postoj k těm změnám stanovisek a najednou se bojují jak lvi o to, aby tu novou změnu podpořili za každou cenu. Respektive vypadá to jako, když kouč řekne v tom týmu sportovním, takhle to teď bude a oni bez ohledu na to, co říkali do té doby, se pustí do obhajoby úplně nového postoje celého toho hnutí. Což není v politice nic jako neobvyklého, ale já vím, kam míříš. Mm-hmm. Ty míříš na dvojí metr, že? No, No. A to je moje oblíbená zábava na sociální síti, ale už, no. A nepřeceňuj mě, ale chci tím říct, že to je samozřejmě jako z hlediska toho politického provozu a z nějaký předvídatelnosti složitý. Nicméně to, co teď vidíme, abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct, je, že to ANO začíná jako významně přitvrzovat způsobem, který já bych od něj nečekal, protože tak, jak jsi říkal, že se liší, tak já ty strany mám rozlišený taky, nebo ty dvě hnutí. A z dlouhý léta jsem o tom byl přesvědčený, že ano, obě jsou to projekty jednoho muže a jednoho holdingu, ale zároveň prostě zatímco Tomio Okamura je prostě čistý kšeftař, který kdyby mu zejtra vyšlo v průzkumu, že si lidi přejí příchod většího množství uprchlíků z Blízkého východu, tak on znova vytáhne tu fotku z roku 2012 z mešity v Londýně, jo, kterou tam dával, jak se tam jeho přítelkyni moc líbilo. A zasedne v portě Miss Expat, jako v tu dobu taky zasedal. No, že tam jako není nic, než prostě čistý kalkul. Hnutí a plus, ale a to je důležité, co chci říct, s vědinou, že to nikdy nebude vyžadovat žádnou zodpovědnost. Když to hnutí ANO, je pro mě něčem trochu jiný v tom, že ono přece jenom tu vládní zodpovědnost mělo, pravděpodobně ji může převzít znova za 2 roky, nebo za rok a půl, za 2, a přece jenom i při té vládní zodpovědnosti jako dělalo věci, které mě jako jejich nevoliče, to se asi můžu přiznat, jako v zásadě uspokojili. Jo. Ale má to ten háček, že v tom, když mluvíme o tom, jestli je ta strana demokratická, tak nemyslíme na to, jestli je demokraticky volená, ale jaký demokratický proces probíhá uvnitř té strany. Žádnej. No právě. A tím pádem jsi si odpověděl na otázku, kterou si zalitoval a já říkám, nemusíš litovat, protože opravdu uvnitř té strany žádná demokracie nefunguje. A politické strany jsou stavěny proto, aby i uvnitř nich probíhala nějaká soutěž, nejenom soutěž té strany s jinými stranami, ale by uvnitř těch subjektů se formovaly nějaké síly, které inovují nikoli o 180 stupňů politická stanoviska a usilují o to, aby mohli nahradit vedení té strany za někoho mladšího, neotřelejšího a kdo třeba nemusí bojovat o to, aby nemusel do kriminálu. Za někoho jiného prostě. No jasně. Ale mimochodem, to já jsem si všimnul, když člověk sledoval ty jako sjezdy třeba, nebo já nevím, jak se to jmenuje, sjezd, hnutí ANO, že jako jedna část podmínek pro to, aby to mohlo být považováno za běžnou politickou stranu, je splněna. A to je to, že ty lidi se tam navzájem uvnitř dost nenávidějí. Jo. Což je běžná součást vnitrostranického života. Bohužel jako se to nemůže projevit v tom pak už demokratickém projevu, jako že by si svrhnul jednoho předsedu, zvolil druhýho nebo zápolil o to, kdo bude předsedou. Jo. Dobře, ale o to, já nejsem jejich volič, já nejsem jejich člen, já jenom vím, že zejména jedna z těch stran může už za rok a půl nebo za rok a 3/4, za 2 převzít znovu zodpovědnost za tuto zem. Jo. A říkám si, co vlastně značí to, a to mě na tom zneklidňuje, to, když oni najednou začínají používat výroky a slova a slovník, na které já jsem jako přes všechno, co jsem o tom slyšel, jako nebyl úplně zvyklý a myslím si, že tentokrát je to vážnější. Mluvím o tom, když Alena Schillerová mluví v souvislosti s korespondenční volbou, což je zcela legitimní téma se o tom bavit, jak to ovlivní, úplně o tom legitimní, debatu, ano, jak to ovlivní důvěru demokratický celý systém. Takže mluví o tom, že vláda chce ukradnout volby. Jo. Když Karel Havlíček mluví o novoročním Europuči,
tak je to ještě tak jako na hraně toho běžného blábolení, nejenom teda Karla Havlíčka, nejenom hnutí, ano, ale běžného politického blábolení. Ale není to tak deformační z hlediska toho vnímání sdělení. Jo. Ale jakmile se mluví o tom, že jakmile se tam začíná projevovat a objevovat distanc třeba od naší pomoci, což je myslím to, co ta vláda a celá ta země teda zvládla za poslední dva roky nejlíp, to znamená naší jasný podpoře Ukrajině a naší pomoci lidem, kteří to potřebují, plus naší pomoci Ukrajině dodávkama zbraní. Tady se mluví o tom, že ono se to dostalo do takového podle mě trochu nešťastného jako vtipkování, že Alena Schillerová se nechce připravovat na důchod, že chce být věčně mladá. Jo? Nebo to je ale ten podobného. Výrok trochu jiný, to je výrok, který si nezmínil. My chceme mír, proč bychom zbrojili. Nechceme se připravovat na válku. Přece nebudeme zbrojit, ten Řehka pořád straší tou válkou a my nechceme tu válku, my chceme mír. Nezatahujte nám sem tyhle ty výdaje. My máme jinde výdaje, my musíme stavět silnice, železnici a mosty. Což je teda pravda, že bychom měli, jo? Ale oba tam cítíme, co tam jde. Jako to, ač si můžeme ano tady říct spoustu kritických věcí, tak na druhou stranu můžeme říct... On to vypadal jako omyl, když to řekla, jenom jako, že jí to ulítlo. Ne. Ale najednou za ní se objevil zástup dalších představitelů hnutí ANO, kteří opakují to samý. Lubomír Metnar, naposledy včera v partii v neděli. Ano. A ta debata o tom, mimochodem. Jako Bacha, ten Řehka, náčelník generálního štábu, moc mluví. A nešťastně. Říká, že armáda se musí připravovat na válku. No kdo to kdy viděl? To přece, když to děsí lidi. Že jo? Jo, nejenom to. Měli bychom revidovat ten přístup k pomoci Ukrajině na to, že bychom měli pomáhat humanitárně, ale ne válečně, protože ta pomoc Ukrajině a ty sankce, které byly na Rusko uvalené, vlastně k ničemu nebyly. Ano. To nic nepřineslo. To cituješ přesně, ano. A tam já se vždycky zarazím a říkám si, dobře, a teď co to znamená? Znamená to to, co jsme slyšeli, dobrá situace byla, mimochodem dobrý příklad toho byl loni, přesně před rokem, kdy vrcholila prezidentská kampaň. Mimochodem, já jsem díky Ostravě pochopil, že Petr Pavel asi vyhraje, když on přijel sem do Ostravy, vlastně byl tady vítaný jako způsobem, nejde o absolutní počet lidí, kteří na tom Masarykově náměstí všechny byli. Všechny to překvapilo. Šlo o tu atmosféru, i ty, který ho přišli vítat, myslím. No jasně, šlo z toho o tu atmosféru. Tak oni v té kampani Andrej Babiš vytahoval to, že je diplomat, ne voják a nezatáhne nás do války. Tam si s tím strašením jako hrál tak trochu. Mm-hmm. Na druhou stranu, abych byl fair, protože to já vždycky jsem skoro, tak... No vůči mě to teda budeš muset ještě zlepšit. Cože? Vůči mě to budeš muset trošku zlepšit. Já jsem vůči všem fair. Tak. Na druhou stranu pak to ANO během, a mimochodem mluvil o tom Tomáš Pojar, když byl u nás před měsícem, jo, úplně bez problému a bez jakýchkoliv zádehelů a vlastně i bez velkých jako verbálních ohňostrojů schválilo tu důležitou smlouvu se Spojenými státy o případném pobytu amerických, to vždycky se řekne v Česku, tak to zní nebyli strašně, kolem toho ale žádný... o možnosti, v mo... je to ve skutečnosti nebyli kolem smlouva, toho žádný obstrukce a nebyly kolem toho to ani ty to plácání, jo? Nebylo kolem toho to plácání. Nebylo. Vlastně jako by jim bylo jasný, že ta věc je strašně důležitá pro to, aby sami mohli někdy vládnout například. Jo? Aby že, si otevřeli, to jsme říkali v obavě. Aby si otevřeli dveře k nějakému koaličnímu potenciálu i sami doma, ale nejenom to, aby to bylo vidět i v cizině, že oni nejsou úplnými ruskými troly, a nebo že nejsou proti americky naladění jako nenávistně, protože to by tak mohlo být vysvětlováno. Což já jsem si o nich ani nikdy nemyslel. Ani já ne. Jo, nikdy jsem si to nemyslel, ale tehdy se pro mě zachovali, vlastně, můžete si říkat, doba se změnila od času Jiřího Paroubka, naštěstí, jo, a Jadaru, jo, tak se zachovali státotvorně a zodpovědně, tak jak bys to vlastně jakoby očekával. Naopak o tom je Okamuje by si očekával to, co dělal. Jo, vůbec mě to nepřekvapuje, vůbec po něm nic jiného nechci. Dobrý. A hodíš mu kost a taky přinese. No. Jo. Nicméně to... Já jsem si mimochodem všiml, když jsem poslouchal náš minulý podcast, že já musím zásadně přestat používat dvě slova. Nicméně a mimochodem. Tak se omlouvám dopředu, protože to zní furt. My ti to, Jindro, opakujeme pořád. No nicméně. Ta atmosféra housne způsobem, který asi je vysvětlitelný blížícíma se volbama, ale zároveň to, co třeba teď sledujeme na Slovensku, teď jsme o tom nedávno spolu mluvili, to, co sledujeme na Slovensku, kdy existoval názor slovenských pozorovatelů, insiderů, kteří tu slovenskou situaci znají velmi dobře, čtou ji velmi dobře, znají všechny aktéry, říkali, to, co dělá Robert Fico a to, co říká, to, co dělají ty jeho nejbližší jako
jako Luboš Blaha, muž, který skandoval před bratislavským hradem. Prezidentka je americká kurva. Ano, jo. A celý ten smer se tam tak jako usmíval, k tomu ano. Nikdo nezasáhl. Stáli na tom pódiu, usmívali se, jako kdyby ho tak hladili trošku. Jasně. A tehdy se to vysvětlovalo, že to je vlastně jako folklor. To je ta volební retorika. Co? To je ta volební retorika. To přejde po volbách. To přejde. To nebude. Oni se začnou chovat konstruktivně. Však Fico říká v kuloárních rozhovorech, že zahraniční politika ho nezajímá, že mu jde vlastně o ty mocenské složky. Jde mu hlavně o spravedlnost a vnitro. Všechno ostatní chlapci, mě to nebude zajímat. A co se stalo? Opak je pravdou. Zajímá to extrémně. Tu retoriku toho Luboše Blahy převzal. Dokonce je teď aktivnější. Mluví prorusky, protievropsky a protiamericky. Je to dramatická změna. Je to předseda vlády, členský země NATO, který mluví o Ukrajině jako o zemi, která nikdy nemá vstoupit do NATO a která je nejskorumpovanější na světě, tuším. Což teda, myslím, sám sebe dost podceňuje. Jo, jako, myslím, zbytečně. Že v debatě se slovenskými kolegy docházíme tomu závěru, že to je vlastně nová definice chucpe. Že to znáte, to chucpe, co je to chucpe, že jo, to, když zabiju maminku a tatínka a u soudu se hájím, že jsem sirotek, že bych chtěl milost. Tak myslím, že to je chucpe, no, nová definice. Jasně, ale jde o to, jestli to, co teď pozorujeme nebo v té sněmovně a v projevech politiků, ano, je stále jenom retorika, která se nakonec změní a oni udělají stejně zodpovědný krok, jako když Andrej Babiš před třema lety dal zelenou vyčištění ruské ambasády, což my oba, myslím, že jsme o tom tehdy měli možná náš první díl, ne? Jo. Jeden jo. Z prvních dílů, buď to první nebo druhý, možná, že první nebo druhý, tak buď to první nebo druhý, jsme říkali, že to je jedna z nejdůležitějších věcí posledních 30 let a myslím si to dodnes. Jo? A pod tím ten Andrej Babiš je podepsaný. Tak jestli ve chvíli, kdy se znovu dostanou k moci, budou na nich klečet jako jednak odpovědnost, závazky a jaksi světoví lídři, tak jestli se znova přehodějí do toho normálního módu. No ty chceš vlastně říct, že ta retorika o tom, že ty volby mohou být zmanipulovaný a že tam hrozí nebezpečí z toho, že nebudou fair a tak dále, jakoby vypadla z té retoriky Trumpovi jeho tvrzení, že volby vyhrál, ale že to byla manipulace. Ano, to je to, co mě... Protože ta spiklenecká teorie vlastně je taky jedna z metod, jak u populistů se zvou ty hlasy těch zklamaných lidí, kteří nechtějí vidět do střev, protože mají jiný starosti, ale cítí nějakou obavu a potřebují mít někoho, komu dají hlas, kdo za ně bude mluvit. A protože si sami představují ten svět jako jedno velké spiknutí, tak tohle jim velmi konvenuje. To znamená, že jestli jim vychází z průzkumu veřejného mínění, jakože ano, že značná část veřejnosti se domnívá, že někdo někde je spiknut, a to na levém extrému stejně jako na pravém extrému, tak se nedivím, že to dělají, ale ono jim to může zůstat. A to si jim chtěl říct. Děkuji, že si... Ne, to překládám jenom, aby bylo jasno, protože se ztrácíš trošku myšlenka. Moc mi pomoh. No. A ano, chtěl jsem říct, že mě to nápadně připomíná retoriku Donalda Trumpa z doby před prezidentskou volbou 2020, kterou Donald Trump prohrál a on vlastně, že bylo jasný, že je covid a že hodně lidí bude hlasovat korespondenčně, tak on vlastně už od jara říkal, že to je podvod. Jo? Přičemž pak ještě ve republikánských primárkách hlasoval sám samozřejmě poštou, což u Donalda Trumpa je úplně běžný. To je, mi taky něco připomíná teda. A nicméně už tehdy na těch lidech začal pracovat a v okamžiku, kdy ty volby prohrál, tak ten DAF poslal na kongres. Já si furt nemyslím, že by hnutí ANO poslalo DAF na poslaneckou sněmovnu. To ne, ale myslet na to, že jim to přinese hlasy, to určitě dělají. Každopádně bych si tím nezahrával. Pokud ty volby vyhrajou jasně, tak to nezvednou. Pokud ale to bude těsný, pokud my nevíme,
kolik těch lidí vlastně přijde, pokud to teda prosadějí a v jaký podobě to prosadějí, protože způsob, jakým to sepsali a poslali do té sněmovny, je dost nezodpovědný. Jo? A nevíme, kolik těch lidí přijde. Mimochodem, já jsem to už několikrát říkal, omlouvám se, řeknu to tady ještě jednou. Kdyby to bylo tak jako na Slovensku, kde volejí od roku 2006, ale to nebo loni měli nejvyšší volební účast ze zahraničí, kde bylo 58 tisíc lidí, tak u nás by to bylo něco přes 100 tisíc zhruba. To jsou 2% hlasů. Jo. Ano, můžou to být jako 2-3 křesla možná, to můžou rozhodnout. No, nebo jazyček na vahách. No. Jo, ale není to tak, že tam někdo sebe nových 500 tisíc hlasů a přijde s tím a vyhraje volby TOP 09. Jo. To je nesmysl. Nevadí, ale myslím si, že jako laboratoř toho, co může populista udělat, aby nalákal voliče k sobě, jsou nejenom ty obraty v těch názorech a postojích, ale jsou to taky vytváření strachu a obav, který on je připraven vyvést lidi z toho zmatku a chaosu a může jim slibovat cokoliv. Tak myslím, že ta kniha, o čem s ním, když náhodou spím, jo, nemohl vzpomenout, tak že to je pravý protiklad tomu v mnoha bodech, to, co teďko je retorikou toho hnutí. To znamená, že specificky například ta volba, která korespondenční dokonce elektronická, který já se bojím elektronické volby. Já ti nevnucuju, jenom říkám, že to je změna stanoviska, který o 180 stupňů a nikdo mu to nebude mít za zlý z těch, kteří ho budou volit. Jasně, tak to, že strany... Zatímco jsou strany, které nesou jakousi jiný druh politické odpovědnosti a vůbec nechci říct, že jsou 100% dobrý nebo že všechno dělají správně, ale přeci jenom jsou trošku v klinči toho, že mají dojem, že politika má být poctivější a že mají nabízet stanoviska, která se třeba ne úplně 100% líbí a že jim není úplně rozumět, ale že jsou důležitý proto, že bez toho nejde dělat kvalitní stát. A když budeš slibovat pořád do kolečka něco, co je nesplnitelný a pořád dělat veletoče, protože jednou potřebuju voliče nalevo a jindy potřebuju voliče napravo a můžu jim libovolně lhát a můžu jim vymýšlet si naprostý nesmysly, jako že s nima poletím na Mars. Tak když mě uvěří, tak mě to stačí, protože pak je zase jiným druhem rohlíku, zase znovu zblbnu. Ty jsi zmínil tu knížku, to je kniha... Zmínil, no. Knihu Andreje Babiše, kterou Andrej Babiš nejenom, že nenapsal, ale ani nečet. Jo, takže... Ale je pod ní podepsaný, víš? A je pod tím, no, to stačí. No. Ale... Mimochodem, na tom je zajímavá ta věc, že to je, když si to přečteš, tak vlastně si říkáš, že v takové zemi by si, ne ve všem, co tam popisuje, ale vlastně bylo docela příjemný. Ve spoustě bodů je to vize moderního státu. Ano, civilizačního posunu Česka, na který my tady, když mluvím o těch 20. výročí prvního mistrovství světa v hokeji v Ostravě a titulu Baníku, tak já mám taky dojem, že odstupu do České republiky do Unie Evropské, což je taky 20. výročí, tak jakože se ten postup a nějaká ambice a nějaká představa, kam míříme, v podstatě téměř zastavil. Jo, že žijeme tak jako trochu ze dne na den, nebo od voleb k volbám. No, ale ten popis z toho roku 2017, což už bude 7 let, jako vlastně když si dneska vezmeš voličskou základnu Andreje Babiše, tu základnu, tak to ty lidi moc nezajímá. Jo, nezajímá a... Vůbec jako nevadí, že se od toho odchýl stejně jako od spousty jiných věcí, jako euro a podobně. Jo. Mimochodem, ale tehdy byla zajímavá ta věc, že on tu vizi tehdy usoudil, asi mu to řekli jeho poradci, mm-hmm. že lidi něco takového žádají. Je otázka, jestli něco podobně lákavého... No tak ty usiloval o jiný druhy voličů. Jo? No, snažil se vzít voliče těm, kteří jsou strany. Dneska ve vládě. Ale ukázalo se mu v těch průzkumech a v jeho volebních výsledcích, že ty lidi vlastně tolik nepotřebuje a že by raději měl voliče třeba Tomia Okamury. Proto myslím, že staví tu retoriku jako hodně extremisticky a myslím, že SPD má teďko docela problém s tím, jak ten svůj program, který nabízí těm voličům úplně program, stejně populisticky, jak ho modifikovat tak, aby mu to hnutí ANO nevyluxovalo úplně celý elektorát. No tak to je těch 11 hodin. Jo. A kdy ty lidi přesvědčují, že aspoň tímhletím způsobem za ně bojuješ, to znamená díl než ta druhá strana. To znamená, že už jenom čistý cirkus. Cirkus, no, jako, co máš dělat? No, když jako to lidem líbí, tak no. Prosím. No. Ale, co je na tom ještě zajímavý, teda, bych chtěl říct, to ano, teďka vlastně vytáhlo věc, kterou já jsem od nich úplně nečekal, nebo respektive asi jsem čekat měl, nebo mohl, a to jsou ty referenda. Jo. Já myslím, že v české politice není zneužívanější nástroj než referendum, respektive volání po něm.
Protože referendum jsou dvě věci, a teď doufám, že mě nikdo neopraví, nechytí mě za slovo, ale když tak ano, tak děkuju. Jsou dvě věci, které jsou stále nenaplněné z ústavy, která byla napsaná před 31 lety. Jedna věc je stykový zákon mezi sněmovnami, mezi komorami parlamentu, což vůbec nikoho nezajímá, protože vůbec neví, co to je. A druhá věc je zákon, a je to dobře, že to nevíte, to vůbec nikdo nepotřebuje vědět, zákon o všeobecném referendu. Jo. 31 let ten zákon nemáme a může to sloužit, a ve skutečnosti ho vůbec nikdo nechce. Referendum, a já jsem o tom hluboce přesvědčený, je užitečný na lokální úrovni. Jo. Já mám zkušenost z Prahy 7, kde třeba na Praze 7 lokální referendum o radnici zrodilo politickou hvězdu, starostu Čižinského, který tam od té doby vládne 10 let a dokud bude chtít vládnout, tak tam vládnout bude, mám takový dojem. Tak referendum je v době, kdy se vlastně jako cizí síly usilují o chaos v naší společnosti evropský, nejenom u nás jako v Česku, ale myslím, že po celé Evropě a i jinde na světě, tak referendum je obrovský nástroj manipulace, protože můžeme zvolit jakýkoliv téma a musíme na něj odpovědět ano nebo ne. Přesně, jedničky a nuly. Vytvořit tu otázku je jedna věc a potom na ní napasovat kampaň. Takže jak nejlépe společnost úplně rozsekat a dohluboka ji doopravdy rozdělit, je referendum. To je geniální nástroj na chaos. Je to tak, no. Taky není divu, že si to ten Okamura napsal. Ty jsi vzpomněl na tu Sobotkovu. Já jsem vzpomněl na dvě věci. Za prvé, to, co jsi řekl, je vlastně téměř doslovný citát, údajný citát Dominika Cummingse, což byl chlapík, který vymyslel kampaně, která vyvedla Británii z Evropské unie. On byl hlavní strateg kampaně Leave při brexitovém hlasování před 8 lety. A ve filmu Brexit, který jsem vždycky doporučoval, akorát myslím, že už na HBO není, tak, ale kdyby se někde objevil, tak ho moc doporučuju. On tam říká, naše demokracie a její složitost je vložená do rukou jedniček a nul. Mm-hmm. Jo, jako odpověď ano, ne. Tragédie. Jo. A to on tehdy byl úspěšný v tom referendu. Jo. A druhá věc je ano, já jsem přesvědčený o tom, že referendum tady slouží jenom jako nástroj volání opozice, jakýkoliv opozice, k čemu se hned dostanu, po něčem, co je nedosažitelný, s tím, že ve chvíli, kdy převezmete vládní odpovědnost a třeba máte nějakou teoretickou šanci ten zákon přijmout, ono je to těžký, protože to je ústavní zákon do obou komor, takže to není tak jednoduchý, tak to ve skutečnosti nechcete. Já jsem slyšel veselou historiku, že vlastně vláda Bohuslava Sobotky v roce 2015 dala zákon o referendu do sněmovny s tím, že od předsedy vlády přišla předsedovi poslaneckého klubu Sklenákovi jasná instrukce, ne, aby se to schválilo. Jo. Protože zadupejte to do země pod koberec, ať to nikdo nenajde. A sedí si na to, zakupej to do země. Takhle to údajně znělo, jestli ne, tak je to historika. Tak ono je to i politologicky složitý, protože ta kombinace zastupitelské demokracie s demokracií přímou je komplikovaná už, řekněme si to upřímně, po prosazení přímé prezidentské volby. Najednou je tam cizí prvek a je jasný, že ten prezident, který dostane tou přímou volbou mandát, státí se prezidentem, tak je najednou obdarován jakousi psychologickou větší silou, a to i když jeho přímé ústavní pravomoce nejsou velké. Jo. Záleží na tom, co řekne, protože jeho slovo je nejdůležitější zbraní. Když děláme referendum o něčem, co je například chceme u nás ve vsi větrnou elektrárnu na vedlejším kopci, tak na to je odpověď ano, ne, celkem jednoduchá. Chceme nebo nechceme větrnou elektrárnu. Ale jestli si řekneme, že bude referendum mimo to martyrium, který musí projít mezi poslanci, aby byl schválen nějaký zákon, a my si místo toho řekneme ne, ne, tentokrát to uděláme referendem, tak najednou ta kombinace není proveditelná a neargumentujte mi nikdo Švýcarskem, prosím, to je fakt úplně jiná kapitola. Já souhlasím, já jsem tomu chtěl říct dvě věci. Za prvé, když se podíváte na to, kolik lidí chodí v Česku k těm lokálním referendum, které se tady můžou konat víc než 20 let, nebo tuším 20 let, tak ono jich vlastně bylo hrozně málo platných, že přišlo tolik lidí, kolik bylo potřeba. Na Slovensku mají takovouhle zkušenost s celostátníma referendama některýma. Jo. A většinou ty lokální dopadnou ve chvíli, kdy jsou spojený s nějakýma velkýma volbama, což byl u nás moc hezký příběh právě na té Praze 7. Tam dlouho chtěla právě ta parta kolem Jana Čižinského udlat referendum o tom, jestli máme utratit maximálně 500 milionů za novou radnici. Či plán byl, to byl takový těch velkých dobách lokálních gigantů z ODS, tedy musím říct.
Oni se tomu bránili, tomu FNDu, ta ODSka samozřejmě, nebo to vedení té radnice nebyla jenom ODSka, tam byla i ČSSD a tak. A strašně to odsouvali, až se to dostalo k nejvyššímu správnímu soudu. Oni to odsouvali tak, jakože vždycky řekli, ne, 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 máte tam chybu, tadyhle na šestém řádku, třetí, tam má být tvrdý i, to ne, je neplatný, nazdar. Na cásce. A dostalo se to k nejvyššímu správnímu soudu, kde si to vzal dnešní předseda ústavního soudu Josef Baxa a řekl a dost. Tohle vyhlásíte, protože tady je jasný, po čem ty lidi chtějí hlasovat. Takže přestaňte dělat češkárny a vyhlásí se to na den pevný přímý prezidentský volby. Jo, a najednou tam bylo, že jo, volební účast, jaká byla. To je jako jedna věc, že ten je otázka, jaký vlastně by zájem o referenda v Česku byl. A druhá věc, abychom to nenechávali jenom na jedné straně. Když teď ANO žádá v rámci předvolební kampaně před těma evropskými volbama o referendum, mimo jiný, o euru. Tak já jsem si vzpomněl, jak v roce 2014 udělala ODS velkou předvolební akci, ona tehdy nebyla v úplně dobré formě, jestli si na to pamatuješ, to bylo málem vypadla z parlamentu nebo ze sněmovny v roce 2013, tak oni měli taky petici pro korunu a žádost o referendum o euru. Jan Zahradil s tím chodil v čele průvodu jako líder té kandidátky ODS. Takže to, že se to hraje vyloženě jako účelově, je zjevný, aniž by to ale do budoucna podle mě stejně nikdo, jako, aniž by to někdo chtěl přijmout. Já jsem prostě, no ale vraťme se k tomu zákonu o korespondenční volbě jako třeba příkladu toho, jak by se taková věc dělala přímou demokracií nebo když se projednává v parlamentu. Jo. Ta přímá demokracie by tady asi příliš mnoho lidí nezajímala, jestli by korespondenční volba tak se týká jenom lidí v cizině a kdo by k tomu referendu šel. Zatímco najednou je to politickým tématem číslo jedna, obstrukce jsou ohromný, dokonce debata o nich, ke který bych se rád vrátil, jestli obstrukce jsou snesitelné v této podobě, už jsme o tom měli jeden díl dokonce našeho podcastu, jakože už proto nemají lidi pochopení a trpělivost, nevím, nejsem si úplně jistý, ale my si myslíme s Jindřichem. Mluvíš za mě teď? Ano, prosím, protože my jsme se o tom bavili ve vlaku. Že já si myslím. My jsme se o tom bavili ve vlaku. Ano, ano, ano. Že zrovna tyhle druhy zákonů mají projít nějak konsenzuálně, že nemají být postaveny na protlačení silou, na tom, že jedna strana rozhodne a druhá strana nerozhodne, takže bude mít tendenci se k tomu vracet a tu věc měnit. No, já, to jsme se teda ve vlaku bavili, ale trochu jinak. Nebo já si o to myslím trochu něco jiného. Já si myslím, že to je to, co chystá ta koalice, co blbě napsala, že to je úplně legitimní, protože to není žádná revoluce. Jak jsem tady mluvil i o těch potenciálních počtech, je to rozšíření možnosti volby a oni k tomu mají jednoznačně mandát od lidí, protože to měli ve svém volebním programu. Jo? To je pravda. To, jak riziko to má, mělo to jak koalice spolu, tak Pirstan. To, že to rizika má, zvlášť když už to bude říkat dopředu půl roku, že, nebo rok a půl, že ty volby budou sfalšovaný. A navíc, když volební systém, nebo systém, volební proces, tak proces v České republice patří k jedním z mála opravdu důvěryhodných věcí, kterým fakt každý věří, stejně jako ostravské MHD například. Jo? Mají mimochodem tady fakt skvělou MHD, nebo doufám. A nebo pražská MHD, která je taky dobrá. Ty nevíš, jestli si to ostravani myslej, že ne, je tady skvělá. Vždycky vycházelo, že Ostrava je na svou MHD jako velmi pyšná. Tak já si myslím, že tohle bylo by to ideální, protože jsou věci, na kterých se jako máš shodnout. Dobře, tak jinak. Ale na druhou stranu si myslím, že tady to prosazení tak jinak, je tak správný. Je to, tak je tohleto téma, na kterým se má odehrát ten nejlítější politický boj poloviny volebního období, funkčního období té vlády. Je to, ne, je to tohle téma? Ne, samozřejmě, že není. No, jako samozřejmě, že není, protože, ale kdyby platila takhle knížka z roku 2017, tak bychom to neřešili, že jo? Mm-hmm. Bohužel už je to o pár let později. Ale možná, když několik let ještě počkáme, tak se to otočí znova. Jo? To je jako jistá naděje. Nicméně jsem řekl, tak říkáš to po každý. Já vím. Možná, že by bylo fajn, kdybychom se posunuli a ta připomínka ODS k tomu tak trochu vedla, jako k tomu, že začíná být tak trochu živo a neklidno, což my jsme teď viděli na těch záběrech Víta Rakušana z Karviné, tak začíná být i na té jako vládní straně. No. To je zjevný, že po dvou letech, v půlce volebního období, s perspektivou dvojích voleb letos, já nevím, proč tomu někdo říkal super volební rok, ale dobře, tak jsou dvě volby, jedný přijde 30%, druhý 35%, ale budou dvoje, tak
že se něco děje i v té vládní sestavě. Když mluvíme o Vítu Rakušanovi, máme samozřejmě na mysli to, že starostové se rozhodli vystoupit ze stínu. Vystoupit ze stínu. A zdá se, že se jim to povedlo, protože o tom se asi bude mluvit dlouho, to, co tak jsme viděli. A já bych řekl, že vystupují ze stínu v okamžiku, když budu slyšet ta témata. Zatím je to jedno video a jedna hospoda, ano. Já vím, ale on chce to, i do víc hospod. Děkuji za tu nápovědu. Já se obávám, že jestli to bude vypadat všude jako v Karviní, tak se o tom bude mluvit čím dál víc, nebo bude obávám, se mluvit o hrdinství, Víta Rakušana, že do toho šel, protože je to čistá nenávist, kterou sklízí a nemá to nic společného s argumenty nebo s debatou. Jo? On říká, že jde odpovídat na otázky. No, což musel vědět, když to vyhlašoval, jak to asi bude vypadat. Musel. Myslím, já bych ho nelitoval. Ale je to cirkus a je to show, která může zase vzít nějaký hlasy tomu Babišovi. Ne, ale ono to je, ale komu je přidat. Ono to je jako pochopitelný, protože my jsme po dvou letech pořád ještě v situaci, kdy jednak sama ta koalice, teď myslím vládní koalici, ale ono už to v těch slovech je, vlastně vystupuje téměř jako jedna strana, nebo jako jedna koalice. A my jsme vždycky říkali, že největší silou té vlády je, že je jednotná a že se nehádá. A navíc už před těmi minulými volbami oznámila, že prostě když vyhraje, tak bude vládnout spolu a hotovo. Což udlali, splnili, teď vládnou a nějak extra se u toho nehádají, což je fajn, ale má to ten drobný problém, že je to pořád pět stran. No ten důvod toho zlomu jsou dva. Jo? No. Jeden je, že prošel ten konsolidační balíček. To je strašné slovo. No právě. A jeden je ten, že je polovina toho funkčního období a že je nejvyšší čas zvednout prapor. Protože když ho nezvednou, tak ta šeť je ubije k smrti. Jasně. Samozřejmě taky ta opozice, a dělá to správně, jako v zásadě vlastně tlačí tu představu toho. Dokonce Zdeněk Zbořil, známý politolog, a teď jsem zapomněl na jeho krycí jméno, mluví už o teroru, už to není ani totalita, už je to teror. Jo. Tak ale o způsobu vládnutí té koalice, vlastně ten produkt jako nazývá to, že pětihnusem a pětikolkou a já nevím čím, ale je to pořád pět stran, který mají všechny nějaké svoje vlastní zájmy. Navíc je zjevný, to už dneska asi víme, že některé ještě nevědí, jaký teda konkrétně, ale určitě mají vlastně. No jasně, ale tak je zjevný, že jedna z těch volebních koalic, to znamená Piráti, STAN, už spolu nikdy nepůjde. To si myslím, můžeme odškrtnout. To si myslím, můžeme odškrtnout, že jo. Tam to zanechalo teda jako hluboký budeme to předpovídat a vyhrajem. Konečně něco. Tak ano, tam to zanechalo hluboký rány, myslím jako lidský i politický. A Piráti, který téměř nejsou vidět, mimochodem zeptal bych se publika, jestli by dokázali vyjmenovat všechny tři pirátský ministry, ale myslím si, že jo, protože jste lidi, kteří sledují tu politiku, ale běžný člověk vůbec netuší, že Piráti mají tři ministry a toho třetího, vzpomenou si na Lipavského, na Bartoše a no vy jste skvělí, já to vím, no, že vy jste zajímáte, ale Michal Šalomoun mimochodem, víš, čím je zajímavý Michal Šalomoun, kromě toho, že napsal knihu o humoru, právní aspekty humoru, je to včelař. To je nedávno musel platit pokutu 3000 korun za to, že nesplnil nějaký. Četl si o tom. Četl jsem o tom. Ale zpět tomu. Tak Piráti, kteří téměř nejsou vidět nebo jsou málo vidět, tak jsou pozor, na 11. V Ostravě mají náměstkyni primátora. Já vím, já vůbec to nespochybňuju. A ta je skvělá. Jo? Já to nedokážu posoudit, že tady nežiju, ale ty tady nežiješ, ale dokážeš to posoudit. To je celkem. Mě byla minule tak strašně sympatická. No, chci říct, že v té celostátní politice se čtyřma poslancema neuhraješ žádný velký zápas, jo? To je opravdu komplikovaný. Ale ten STAN, který vlastně od chvíle, kdy vstoupil do té vlády, tak na něj padá jeden průšvih, řeknu slovo průšvih, za druhým. Jo? Jako padal, vlastně, no, co? Padal, padal, padal. Začalo to tím, že nemohli si vzpomenout na ty sponzory, nebo respektive jim bylo připomenuto, že mají sponzory. Ano, u jiných stran bychom se vůbec jako nezabývali tím, jestli mají sponzory od někud z Kypru, ale jako, když jsi tady hlasatel politické slušnosti, tak je to na tebe. Máš větší nároky, to znamená, no, jsou na tebe, jo, větší ptáš nároky. Se, no. Jeden Věšek Michalík nebyl jmenovaný ministrem průmyslu posléze. Ne, nebyl jmenovaný, on to nakonec ani nechtěl. Nechtěl, ano. Jan Farský zvolený odešel na Fulbrightovo stipendium, ano. Pak umřel ten Věšek Michalík, jasně. Pak přišel Dozimetr, nemyslím, že to stačí, jo? Jako na jednu stranu až na, až. No jasně. Jo, to jako bylo. A oni se navíc stali, to je zjedný. Petr Gazdík odstoupil z role ministra školství. To je pravda a vlastně
to jsou dva roky takovýhleho problému. Tortury, no, takovýhle, mučení. No, ale já je nelituju, to je prostě, co si možná s tím ani nepočítali. Mimochodem, oni se taky stali, a to mě přijde zajímavý, a myslím, že to bude gradovat, oni se stali pak tak jako před volbama, to byli Piráti, tím hlavním terčem kampaní Andreje Babiše, a tak teď je to STAN. Jo, takže oni asi v tuhle chvíli musí říct, my jsme tady a zkuste to s námi ještě jednou. Nebo no to znamená, ale jestli je to STAN, tak to znamená, že má velký potenciál a že to, co mu naměřili ty agentury, jakože má potenciál volební 18% nebo kolik, tak si myslím, že to je asi docela reálný se o to pokusit to uhrát. Jo? To protože, uhrát. No tak když to, kdyby neměli ten potenciál, tak do nich nikdo nepůjde tím. Já vím, ale potenciál je takový, kdyby se všichni na poslední chvíli rozmysleli, kají o to někdy v životě. Ale jasně, Jindro, ale z dnešních 6% tam nějaký prostor bude. A myslím, že docela zásadní. Protože pak máš tu koalici, která se jmenuje Spolu. No. A ta koalice Spolu je Spolu doopravdy už asi navždycky, vzhledem k výsledkům u lidovců. Jestli se ty lidovci úplně nevypařejí, teda, jo, dost no na tom to pracujou. To je věc, která je samozřejmě složitá, to neumíme odhadnout, takže si nebudeme na to vsázet. Ale teď přišli třeba na to, a je to dost cítit tou debatou o tom, kdy má být sjezd, jestli má být hned, anebo na podzim, že asi ten jejich předseda není úplně ten nejlepší tahoun, který by přesvědčoval voliče, když jsou někdy na mezi 2,5 až 5% se to tak střídá. To znamená, že u nich ta úvaha o tom, že by měli přepřáhnout a že by měli do čela té strany postavit někoho novýho, může skončit tak, že tam bude znova Výborný. Tak aby to skončilo jako u lidovců. Chtěli jsme to udělat dobře, dopadlo to jako vždycky. No, když mluvíš o koalici Spolu, to je podle mě jako přesně tím, že ta evidentně pokračovat musí. Jako musí, protože bez ano, lidovci se plácají někdy na 2, někdy na 4-5%. Topka je o něco výš, ale ne o moc. Topka je opravdu, Topky se stala tak, jak začala, to znamená spojením Karla Schwarzenberga a Miroslava Kalouska, tak odchodem Miroslava Kalouska a bohužel i Karla Schwarzenberga taky v zásadě smysl její existence trochu skončil. Jakkoliv může do budoucna dodat někde pár hlasů v Praze nebo ve velkých městech a někde sehnat a ale jako neupírej kandidáta do Senátu. Ale neupírej paní předsedkyni Pekarový jako upřímnou snahu o to dělat hodnotovou politiku. To já ji neupírám, ale otázka je, jako, jaký to má výsledek. Jo? Takže vlastně, když si vezmeš, že tam jsou dvě strany, které bojují o přežití v tom smyslu, že sami o sobě by měli velký problém se tam do té sněmovny dostat. A ODS, která ano, na rozdíl od sociální demokracie, kdy si unikla z té úplný lopaty Hrobníkovi o 2,5%, tak pořád jako není na číslech, na který byla zvyklá. Jo? Teď podle těch průzkumů, když je sama, tak někde na 13, maximálně 15. To není ODS, na kterou byli lidi zvyklí. Někteří z nás i pamatujou silnější, ale už je to taky dost dlouho. Jakoby teď najednou bylo potřeba více charizmatu, víc odhodlání a víc statečnosti. Nevím, jestli je to, co dělá Vítek Rakušan teď v té hospodě tam, ale možná, že jo. Já to odhadnout neumím, protože jsem asi trochu jiný druh voliče než ten, který nesleduje politiku každý den a nedělá si starosti s tím, kam hodnotově dospějeme. Jo, to show i asi k politice neodmyslitelně patří a to znamená, že vlastně přebírají tu politickou roli těch, kteří usilují o voliče, ty marketéři. Do značné míry to tak je. I to video toho Rakušana je přece jako produktem nějakých marketérů a ne politický úvahy o tom, jak budu představovat svůj hodnotový svět. To znamená, že ty voliči možná... Úplně splnilo svůj účel. Mluvilo se o něm, jo. Všichni o něm mluvili, politická konkurence to kritizovala. Jo, to je podle mě smysl takovýhlevě. To máš pravdu, ale mě tam lidsky, dokonce si myslím, že i politicky něco neštimuje a to je asi jenom rozdíl v tom, v jakém čase říká tu zprávu o tom, odpovídá na otázku, už jsi s ním mluvil, s tím Fialou? Spoluhráče, otázku. Už jsi s ním mluvil? No řeknu mu to. Já bych čekal od politika, který má jako hodnotový vymezení, že řekne, mluvil. Už jsem mu to řekl. Protože ta první varianta je trošku podlá,
Zatímco ta druhá varianta je kolegiální. A jestli hodnotou té vlády byla jednota, ale přitom víme, že je potřeba zvednout svůj vlastní prapor, tak to nemusí být tak, že ti podrazím nohy a nechám tě hubou padnout do bahna. Může to být tak, že to je jako slušný chování a že řekneš, naše témata jsou taky důležitý, ale my ti to říkáme dopředu, že s nima vylezeme. Já nevím, jestli to řekl Petru Fialovi dopředu, že z něco takového bude, netuším. Na druhou stranu mi to přijde v porovnání s tím, co my všichni tady pamatujeme v minulosti z koalic, vlastně téměř něžný. A to ty potřebuješ do šťastného pondělí, tyhle věci. Ne, vůbec ne. To tak není. Já myslím, že se v té koalici v minulosti strany a politici dokázali chovat jako vůči sobě mnohem neurvalejc a vlastně i zákeřnějc. No ale nebylo to dobře, nebo jo? No nebylo, ale tohle není něco, co by se tomu rovnalo. Tohle je ano, ta strana říká, my jsme tady taky ještě, jo, a říká to způsobem velmi vstřícným. Já to říkám proto, že jsem vlastně jako naježenej na to, že marketéři unášejí ty strany. Že si tu politiku prosadit? Unesou a ty tam zůstanou jako herci, jako stafáž. To mě vadí na politickém marketingu. A současně chápu, ale že to zabírá, protože se ta voličská základna nějak... Základna, víš, co říkám za slova? Co jsi řekl za slovo? Základna. Základna jsem řekl, no promiňte mi to, prosím vás. Pohodě. Tak, já tě stejně moc neslyším. Že ta skupina voličů vlastně jako vyžaduje show. Ne, skupina. Já myslím, že to je složitější, nemluvíme o politickém marketingu jako o tématu dneska. Já myslím, že je to čím dál složitější se prosadit, zvlášť když jako tady proti sobě máš jako marketingový týmy, které jsou... Ale je to v tom jindro. Když jsme se bavili jako o tom velmi, ano, tak to... ještě nedávno jsme mluvili o tom, že ano hledá koaliční potenciál pro budoucí spoluvládnutí podle té možnosti, že by ano vládlo v koalici. S nějakou ODS. Nejenom. My jsme říkali, že může to být kdokoliv. Já jsem říkal, že to není možné, že by to byla sebevražda ODS, do které by v životě nevlezla. Dobře, ale ty úvahy v té straně jsou. No jasně, ale nemůžeš do toho vlížit, když máš 30 poslanců a ta druhá strana jich má 85. Dobrý, ale najednou si vyhodnotili v tom ano, že to možná není tak úplně potřeba a že naopak jako hlubší příkop a vymezení se větší je naopak jako... úvaha pro ty ostatní, aby přemýšleli o svém vlastním koaličním potenciálu. Protože jejich síla, to znamená to, co je definovaný těma voličskýma preferencema, prostě není dostatečná. A tahle změna je strašně znát. To hloubení těch příkopů a vytváření postojů, kde nepřítel, to není politický soupeř, ale je to nepřítel politický. Pro mě to není nic novýho. Já si tenhle tón a způsoby politiky pamatuju už od 90. let, jo, to se nezměnilo. A jak víme z 90. let, tak z největších nepřátel se mohou stát nejlepší přátelé. To jsou takový ty happy endy potom, krásný, jo, kdy se všichni obejmou a země zkvétá. A velká tolerance je to druhé. Ano. A myslíš toleranční patent. Teda, myslím jako toleranční patent. Ale já chci říct, že mě to nějak nepobuřuje. Konec konců Stan utrácí teď poměrně nemalý peníze za špičkový marketéry, protože pro ně začal dělat Ondrej Repa, to je muž, který pomohl... Michal, já vždycky říkám Ondrej, děkuju za opravu, omlouvám se. Michal Repa, slovenský marketér, který pomohl Zuzaně Čaputové a Petru Pavlovi, jo, tak asi ho chtějí opravdu využít. Využít, ano. Ho využít a... Mimochodem mě na tom zaujala ještě jedna věc na tom videu. Víš, jaký to je sport, který to má představovat? Ne. To má být volejbal. Jo, to je volejbal, jasně. Protože Vít Rakušan je kolínský volejbalista. No jasně, máš pravdu. Jo, takže to není, samozřejmě je to narážka na okresní Přebor. A tam se hraje v růžovým? Co? Že mají to růžový logo, víš? A to tě nějak pobuzuje? No mně to přijde graficky úplně nepřijatelný a... Co tě na tom vadí? Já jsem na to citlivý, na tyhle věci. Já, na jako grafiku. Mě nevadí, když ten fotbalový tým hraje blbě. Já to s tebou vydržím na tom stadionu. Ale když někdo udělá grafiku, která mě dráždí, tak mě to jako přijde, že to nepřitahuje lidi. Nepřitahuje? Já to nevím. Mně to přišlo... Tak uvidíme, necháme to osudu. Já jsem si teda totiž asi neuvědomil ve své vlastní hlavě, že to je jejich nová grafika, kterou už teď budou jako neustále... Já jsem si to jenom jako jednojázová. Ne, to je nová grafika. To je nová grafika? To je hrozná, Honzo. Děkuju ti. To, jako, to mě pobuzuje, protože mě se ty jejich, možná, že jim vypršela licence na ty Microsoft Windows, který jako dlouhý léta
No něco se stalo. On je ten rebranding vždycky trošku těžký. Vzpomeň si na všechna inovovaná loga sociálních demokratů. Ty jsi měl rád, no. To byla dobrá práce. To šlo od 10 k 5. ODS třeba jenom zkracovala teď mají gilotínu teda. Teď mají gilotínu. Ale ODS má mimochodem stejný logo. Kdo to může říct za těch 30 let? Že? No jsou to konzervativci. No. Jsou to konzervativci, protože kdo jiný než Václav Klaus mohl založit konzervativní stranu. Ale já chci říct, že jako to vlastně ta ODS je teďka v takové situaci, kdy ona je prostě nejsilnější vládní strana, leží na ní největší odpovědnost, má předsedu vlády, což je, jako to není jeden plus minister. To je jako speciální nálož odpovědnosti jak pro toho politika, tak pro tu stranu. Jo. A co chci říct, to znamená, že veškeré úvahy, který může dělat volně stan a dělat takovýhle věci, tak ta ODS si prostě nemůže vlastně dovolit. Jo? Jako lidovci ty mají dost svých starostí, jako jestli ještě existují. Topka je podle mě smířená s tím, kam spadla z těch nejslavnějších časů, ale ta ODS musí mít ambicí, ale zároveň její jako prostorná kormidlování ve chvíli, kdy máš předsedu vlády, je hrozně omezený. Je hrozně omezený. Ano, jako vidíme, že Alexander Vondra řekne, to zopakuje a pak zároveň řekne, že s tím souhlasil, což je úplně v pořádku, si přál jiný uspořádání pro evropské volby, jo. Objevuje se Jan Zahradil po letech. V Keci a politika vyhrál teďko, myslím, největší politický bizár. Nějakou kategorii tam vyhrál, ale to je jedno. Jo, ale myslím, jako, že možnost ODSky se někam hejbat je vlastně nejvíc omezená. Jo, paradoxně, celkem přirozeně vlastně, no to protože určitě je, tou největší odpovědností to tak jde. Jo. Ano, kdyby lidovci našli charismatického vůdce, předsedu novýho a udělali by rebranding svého loga. Ale řekni si to ještě jednou. Charismatický lidovecký předseda. No, znám jednoho. Jak ti to zní? Já jednoho znám. Znáš? Já ho znám, samozřejmě, jmenuje se Jan Grolich. Kdyby byl předsedou Jan Grolich, tak najednou vidíme úplně jinou atmosféru, úplně jinou šťávu ta strana bude mít. Ten člověk je komunikačně velmi zdatný a to jeho charisma je vidět. Dokonce ještě bych řekl, zapojení mladých lidovců, kteří tedy zdaleka už nejsou tak mladí. To je jak Piráti mladí, no. No jasně, zrajou. Já myslím, že tam potenciál by byl, ale musí se rozhodnout, jestli tu změnu doopravdy chtějí. Jestli se toho nebojí, tak jako vždycky. Já proti Janu Grolichovi nic nemám, považuji ho za velký politický talent. Na druhou stranu si říkám, jestli to není tak, že lidovcům radí to, koho si mají zvolit za svého lídra lidi, kteří by je za normální okolností nikdy nevolili. Takhle vždycky dokázali speciálně lidi z Prahy hrozně dobře poradit sociální demokracii, koho si mají zvolit za předsedu. Jestli náš jako vhled do duše lidoveckého voliče, jestli ještě něco takového existuje, mimochodem ty lidovečtí politici, kteří mě jsou, řekněme, nejsympatičtější, nebo je považuji za nějakým způsobem nadějný a perspektivní, nejenom volebně, ale z hlediska té země, tak mají tu vlastnost, že jsou co nejméně podobní tradičním lidovcům. Jo? Že vlastně jako to nejsou lidovci. Jan Grolich, František Talíř, o kterém často mluvíme, v jižních Čechách, Marie Jílková z Jižní Moravy, i když já nevím, jestli je u lidovců povoleno, aby ženy kandidovaly do vyšších funkcí už. Jo? A kecám, už dokonce měli kandidátku na předsedkyni kdysi, ale že to jsou vlastně hrozně nepodobný tomu, co si tradičně představuješ pod lidovci a jejich voličskou základnou. To, že jsou sympatický nám v Praze, nevím, jestli jako záruka ne, toho, s tím že já souhlasím. To bude fungovat. To máš pravdu, jo, ano. Ale víš co? Se vždycky mimochodem říkalo, že nejlepším předsedou KDU ČSL by byl Petr Nečas. Teda ještě před tím problémem, který na něj vyvstal. Že by byl ideální předseda lidovci. Před tím problémem asi jo. No, po tom problému už ne. Ale no. Nějak se dalo tušit, že problémy přijdou. Já bych chtěl říct možná na závěr toho vykládání tady, že to, o čem se tady bavíme, je vlastně účet Bezostinského v tom smyslu, že celá ta politická soutěž, která tady bude probíhat, bude rámovaná tím, co se bude dít mimo tuhle republiku. Ano, protože on to je super volební rok, když už o tom mluvíme. No přesně. Budou volby v Rusku. Ty dobře, jsem zrovna vtip, nemyslel. Ale budou volby na Slovensku. Což ano, je... Jindro. To jsem vymyslel takový vtip. Ty si dneska jedeš. Teda. Ano.
Ve Spojených státech jsou primární volby New Hampshire, Iowa, v Rusku se otevírají okna. Což je ta nejdůležitější věc, která nás postihne. Ale ty Spojené státy přesně. A myslím, že se podle toho bude vyvíjet politika v celé Evropě, tedy možná v celém světě, kdo bude prezidentem Spojených států, a bude to dramaticky jinak, když to bude znova Donald Trump, a nebude to asi jinak, když to nebude Donald Trump, to uvidíme. Taky je to nepředvídatelná věc. Myslím ale, že se dá z lecjakých ukazatelů předpokládat, že to může pro Evropu být docela napínavá situace. Budou se nějak rozvíjet ty válečné stavy. Těžko si představovat, že by se uklidňovaly. Ještě nějakou dobu to potrvá. A to, jak válka ruská proti Ukrajině, tak ta válka na Blízkém východě, která bude mít tendenci eskalovat a všichni se jí budou snažit utlumit a vždycky to bude na něčí úkor a my se tady budeme uvnitř té naší společnosti západní hádat o to, kdo je důležitější, jestli jsou to Židi nebo Palestinci a nenajdeme východisko, tak tohle bude určovat, myslím, směr politiky, protože z Afriky začnou přicházet noví uprchlíci, kteří tam odtud budou vyhánět ruští ozbrojenci, kteří tam se budou tvářit jako zelení mužíci, budou usilovat o destabilizaci toho regionu. Jižní Amerika vůbec nevypadá dobře. Jsi to vzal hodně ze široka. Ano, já jenom chci mluvit o tom rámci, který vytváří čím dál tím hlubší obavy všech, kteří tu žijí, a nebudou o všech ty obavy pojmenovatelný, jenom budou cítit. No. A čím větší budou obavy, tím větší bude nejistota a tím větší bude tendence po autokracii, protože někdo nás musí z toho chaosu vyvést. To znamená, že ta politika bude ovlivněná tímhle přístupem, celým tím souhrnem dějů a my neumíme ani jeden odhadnout. Tradičně optimistický závěr Jana Dobrovského, ale v tom je ještě možná dobrý doříct, že konec konců ty evropské volby, které tady většinou moc lidí nezaujmou, minule jsme byli celý nadšený, že to mělo 30% tu volební účast, tak z hlediska poměrů v té Evropě jako můžou být velmi důležitý, což mimochodem ten Andrej Babiš taky dobře ví a taky o tom tak mluví. Jo? Tady bych jako ocenil jeho otevřenost, jo? Že nás na to upozorňuje ještě daleko dlouho před těma volbama, že to vlastně důležitý volby jsou, my to ovlivníme našimi, kolik je vlastně našich europoslanců 21? Myslím. Že náš podíl na proměně Evropského parlamentu a těmi evropských politických nálad bude v zásadě minimální v úvozovkách, nebo odpovídající naší síle v Evropské unii, ale asi si ho všimne bez toho. Jo? A jak to dopadne, je těžko říct, to vždycky říká, čestně strakatý na konci každého svého zavu, tak uvidíme. Tak uvidíme. No tak já myslím, že bychom si mohli skončit. A předat slovo do publika? Ano, ale... Jo? Dobře, tak to udělejme. Mluvíme. Dobrá. Zase jsme mluvili, Honzo, to je překvapení mnohem díl, než jsme si mysleli, že budeme mluvit. Mluvil jsi dneska ty hlavně, což jsem moc rád. Mně se uklidnili mluvidla. Je to vaše. Halo. Radovan Gajc, dobrý večer. Když navážu na váš rozhovor se Sašou Vondrou, tak mě tam utkvěla jedna poznámka, že hypoteticky, kdyby Biden vyhrál volby, Trump, a opravdu by zastavil veškerou pomoc Ukrajině, jakože ji věnuje Putinovi, tak tam zaznělo, že by to možná byla dobrá zpráva pro to, aby se Evropa nějak jako skoncentrovala a vzala svůj osud do svých rukou. Moje otázka je, jestli si myslíte, že na to mechanismy Evropské unie mají, jestli by to prostě bylo reálné a v jakém horizontu, protože jo, byla řeč o těch 10 milionech uprchlíků a tak dále, že by to byl obrovský třesk. Tak já bych začal s dovolením, protože to není o fotbale. To se samozřejmě může stát. Ale určitě to dobrá zpráva není, jo? Protože Evropa není připravená na to bránit sama sebe. My jsme tady v takovém zvyku od druhé světové války, že se o všechno starají Američani a jejich daňoví poplatníci. A my se tak hezky vezem jako takovej rozjetej vozejček Marshallova plánu. My jsme byli sice kolonií Sovětského svazu, takže se nás to netýkalo, tenhle rozvoj, ale už se nás to jako docela dlouho týká. Jo? A
Nejde o nás, ale o celé to společenství, který není schopný se domluvit na elementárních věcech. Mimo Polska nemá Evropa dobře vyzbrojenou armádu, která by byla schopná bránit svůj stát anebo přispěchat na pomoc jiným, protože Polsko, jak někdo chytře řekl, má dneska daleko víc německých tanků než samo Německo. A to úplně ideální země není, jak teď vidíme. Jo? Ano, polský se. Jednoznačně. No. Evropa musela sakramensky zabrat, aby byla schopná bránit sebe sama. To znamená, zůstali bychom takzvaně na pospas. A neměli bychom dost času na to, abychom tu svoji obranu, respektive celou politiku a odhodlání lidí, kteří na tom v té Evropě, v té Evropské unii specificky žijou, abychom dokázali tak rychle změnit ten náš fokus na to. Protože to by nestačilo, ta Amerika. Potřebovali bychom k tomu dostat trošku přes držku. To znamená vidět, že jsme fakt ohrožený. Někde na nás musí něco spadnout, ale zatím ty zbraně proti nám stačí nevojenský. Zatím stačí vytvářet na západě chaos. Je to daleko levnější totiž a daleko účinnější. Ten chaos se tvoří uprchlíky z Afriky, bezvadnou politikou Turecka třeba, vydíráním a informací o tom, že přijdeme o blahobyt, protože budeme muset vydávat daleko víc peněz na to, abychom byli v klidu. To se nikomu nechce a proto ten argument chceme mír, proto zbrojit nebudeme, bude vítězit. Dokud se ta katastrofa nedotkne, a to je můj soud, každýho z nás tím, že někoho známe, komu ta věc ublížila. Já bych jenom k tomu dodal jednu věc. Jo. Jak ten Saša Vondra, tak Tomáš Poja říkali vlastně dvě věci. Za prvé, a to si pamatuju, že to je věta jednoho českého diplomata den poté, co byl Donald Trump v roce 2016 zvolen, a já jsem s ním mluvil v Americe, říkal, vůbec nikdo neví, co od něj můžeme čekat. Mm-hmm. To je největší naděje. Jo. A to též je vlastně letos. Jo, že vlastně, jako, když znám tvojí teorii, že on to letos uchopí, když pokud zvítězí, tak za rok vlastně, protože by to bylo za rok a dva dny, jo, bude nový americký prezident, nebo staronový inaugurovaný, tak že vlastně jako nikdo neví, jaký je to jeho působení opravdu bude. Mimochodem, myslím, že spousta lidí v tom podcastu se Sašou Vondrou ocenila Vondrovou skromnou připomínku toho, jak se zasloužil o stabilitu americký administrativy tím, že řadě svých známých řekl, aby šli pracovat pro Donalda Trumpa. To jsem... To jak od tebe. Ale on jim to opravdu se... Já vím. No. A druhá věc je, že říkali oba jednu věc, že ta Amerika, ano, byl by to asi pro Ameriku nebo pro části Ameriky a pro svět jako náraz. Na druhou stranu, že ta Amerika Trumpa vydrží. Mm-hmm. Že je natolik silná, tak jako já jsem říkal, že Česko vydrželo Zemana. Amerika vydrží, ale ta otázka byla na Evropu. Já vím. Víš? No. A to úplná sranda nebude tedy. No to v žádném případě. Jo, to v žádném případě, ale je otázka, jestli ta Amerika to, že to vydrží, taky neznamená to, že ale že, něco že se děje. Něco se děje. Víbe se to maličko, zatím je to v malým, to znamená, je nějaká ochota začít vyrábět víc nábojů pro dělostřelectvo třeba. Jednotlivý státy začínají přemýšlet o tom, že budou muset přidat. Zatím je to opatrný. Nesmí se to moc říkat voličům. Pochodem, pamatuješ někdy, že by primárky byly jasný v den primárek v New Hampshire, kdo bude kandidovat? To já teda ne, musím říct. A tu americkou politiku trochu sleduju. To je jako fakt, bude to strašně zajímavý, těším se na to. No, mění se politika všude na světě. Prosím? Mění se politika všude na světě. Jenom my zůstáváme. Jindro, taky se to krátí. Já zkusím něco pozitivnějšího, když pan Okamura tak vehementně prosazuje. To začal dobře teda. Ale víceméně vnitrostranický referendum je zakázané slovo. Myslíte si, že když paní Schillerová začala prosazovat referendum na euro a korespondenční volbu, takže ho prosadí i v ANO? No my jsme tady o tom mluvili, já myslím, že to je věc, kterou ve skutečnosti vůbec nikdo z politiků, který by někdy mohli mít nějakou politickou odpovědnost, nechce. Myslím, i na té lokální úrovni je to problematický. Jako ale jestli mají, rozum, tak ho nechce ani hnutí ANO. Jo. Já myslím, že ho nechtějí, vůbec nechtějí referendum. Mimochodem, to je taková zajímavost. Jeden z posledních kroků vlády hnutí ANO v roce 2021 v prosinci bylo
odmítavý stanovisko k návrhu zákona o SPD o obecném referendu, takže je to samozřejmě, jako oni vědí, že tím spouštíte něco, co nevíte, kde se zastaví. Takže já nevěřím, to je jenom hrozba, to je jenom hrozba, jděte s tím eurem k šípku, nebo my vám s tím referendem zatopíme, myslím, že to je takováhle jako politická výzva. Přestaňte o tom mluvit, nebo uvidíte. A je otázka, jestli se k tomu referendu o euru nedostaneme z nějaký jiný strany, vzhledem k tomu, jak je to napjatý v koalici. Že? To je docela dobře možný. I když je to nesmysl podle mě, tak protože ta naše cesta, mně se hrozně líbí naše cesta k euru. Vlastně, mně se nelíbí, ale je to vtipný. No. Mně se to líbí v tom, že vlastně jako pořád máme to stanovisko, jako euro nechceme, vlastně každá česká vláda říká euro nechceme, ale dělá všechny takový ty postupný kroky, aby v jednu chvíli, jeden den jsme se probudili a řekli, je, tady je euro. Je, víš, jako ty to znáš asi z biznesu, no jim, že vlastně dneska se všechno odehrává v eurech. Je to moc restomilý, jak se teďko zabývají ty korporace tím, nebo i malý firmy vlastně, jak to teda dělat, když se může účtovat v tom euru a vést všechno v euru a vyplácet ty zaměstnance se musí v korunách, tak jak to udělat a jak to bude zdaní a v čem se to bude platit, protože všichni to exportéři specificky strašně potřebujou. Je to pro ně důležitý, protože to riziko toho kurzového rozdílu je velký. Já chci říct jenom k tomu poslední věc. Bez ohledu na to, jestli je někdo z nás pro euro nebo proti euro, tak jako ta debata, která začala po projevu prezidenta Pavla na Nový rok, tak pro mě byla teda jako nesmírně užitečná a hrozně zajímavá. Já jsem o tom slyšel čet x článků, slyšel mnoho podcastů. Ne, že by to nějak změnilo můj názor na věc, ale jako dalo mi to větší vhled do toho, fakt jako zajímavě. A pochopil jsem z toho, že to je stejně nakonec jenom věc politického rozhodnutí. No, že jako no jasně, to je politická věc. Je to nemá politická věc, jestli chceme tam nebo nechceme. Když někdo říká, že koruna musí zůstat samostatná, protože euro je rizikový projekt, tak jenom připomínám, že kdyby rizikový projekt opravdu se dostal do rizika, tak to koruna značně pocítí. To znamená, bude se chovat jako derivát eura a nemůže to jinak dopadnout. Všechno. To je super. Ještě jedna otázka tady. Jedna otázka. Samozřejmě, jasně. Já jsem se neradoval, že konec, ale to ne, tak jsem to nemyslel. My bychom měli vysvobodit s nějakým ozbrojeným komandem toho Rakušana tam. Hele, co chtěl, to má. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat trošku na práci té současné opozice. A kde je ta hranice těch zdravých, řekněme, metod, řekněme třeba by tam ty obstrukce, které nějak fungují podle nějakého jednacího řádu, ale pak je tady třeba ten nástroj, že každý pomalu druhý zákon, který opravdu projde, tak dají třeba k tomu ústavnímu soudu. Jestli třeba tohle, jestli je jako legitimní, nebo jestli se to dá nějak způsobem jako nadužívat, nebo jestli je tam nějaká hranice, kde už to není zdravé. My v tomto máme podobný názor s Honzou. Já jsem pro co nejsvobodnější parlament. Mě baví obstrukce, jak musím říct, a myslím si, že to je fakt důsledek jako velmi liberálního přístupu k parlamentarismu, který byl daný 90. lety jako reakcí na to, co tady se předtím nazývalo parlamentem. Možná, že teď po dvou letech se na to dívám s menší tolerancí možností obstrukcí než před těma dvěma lety, kdy jsme o tom točili speciálně a říkali jsme vůbec na to nešahejte. Nicméně tak je pravda, že jakmile sněmovna otevře zákon typu jednacího řádu, vůbec nevíte, kde to skončí. Jo. A pokud jde o ústavní soud, ano, v Česku se stalo celkem tradicí, že je považovaný ústavní soud za třetí komoru parlamentu. Využívali to jako různý stem. Ono to má takovou logiku, že vždycky je něco, co považuje ta momentální většina za ten jako zákon volebního období. Jo? A ta protistrana tomu co nejsilněji zbrání, často za pomocí obstrukcí, a pak to posílá k ústavnímu soudu. Typicky byly poplatky u lékaře na jedné straně, církevní restituce, jo? A z druhé strany EET a zdanění církevních restitucí, což byla teda mimořádná prasárna, s kterým vyběhnul ústavní soud, myslím, velmi rychle. Já bych teda mimochodem, ale takhle, a ještě jednu věc tomu řeknu, promiň, jednu věc, pokud projde korespondenční volba, jakože podle mě projde a skončí u ústavního soudu, tak je to podle mě dobře, v tom smyslu, že o té důvěře, o které mluvil Honza, je strašně důležitá a tady bychom na to měli mít štempel ústavního soudu, jestli to je nebo není protiústavní. Ale pak to taky vyžaduje od té druhé strany, že to prostě bude respektovat a nebude to dál zpochybňovat. Jo, ale myslím, že speciálně u té korespondenční volby podle mého názoru to ústavní je, ale já nejsem ústavní právník a tam by to ten štempel ústavního soudu teda podle mě chtělo. Ale o tom ten ústavní soud je, aby tyhle nejistoty, ústavní nejistoty pomenoval a řekl, jak to má být správně. Jan Kysela měl teďko rozhovor v televizi, myslím, že to bylo v televizi. V pátek. Kde říkal, že
I jinak renomovaní a inteligentní komentátoři to nemyslel nás. Brání svobodu obstrukcí. No, to se zbráním. A on si myslí, že se to už přežilo, drobně to parafrázuju, protože žijeme v nějaký kontinuitě individualismu po revoluci, kdy ta zkušenost s tím socialistickým parlamentem byla samozřejmě tristní. Tam si nikdo nic nemyslel. Tam přišli zvednout ruku nad něčím, co mě je napsaný, a pak šli do obchoďáku nakupovat. Nestály to žádný peníze zase. Že? Ale jako, no. A ty přednostní práva a ten způsob toho, jak se vede ta parlamentní diskuze, byl opravdu individualizován na to, že tam prostě najednou přijdou lidi s nějakým názorem, který bude relevantní. Jo? A nikdo nepředpokládal, že tam budou číst nějaký knížky a časopisy a že budou jenom zdržovat, aby na sebe upozornili. A my jsme s Jindrou říkali, že ta demokracie parlamentní není uspořádání proto, aby většina brala všechno a aby válcovala menšinu, ale proto, aby byl nějaký nástroj, která menšinu respektuje alespoň v tom, že v rámci parlamentní diskuze ta menšina může říct svůj názor. A nebo hranici. Protože zase na druhou stranu ústavní soud říká, ano, většina má mít právo prosadit svůj plán, svůj program. Jenom každá taková změna, jako je změna jednacího řádu ve věci, která nějakým způsobem už zažitou kulturu možnosti mluvit tímto způsobem omezuje, vyvolá velmi silnou reakci, na který by bylo dobrý, kdyby se všichni domluvili. Jo. Kdyby to nebyla jenom rozhodnutí té většiny, ale kdyby to byla dohoda, která přinese nějaký společný rámec, nový vykolíkování hřiště, ve kterým si můžeme dávat přes držku. Aspoň kdyby ta scéna na druhé straně byla ano a dohodli se o tom s ano, podle mě by to bylo správně, protože, ale jak řekne každý zkušený parlamentní politik, každá většina bude jednou menšinou. Jo, a naopak. To je, myslím, to nejdůležitější, protože až bude vládnout zase někdo jiný a ta menšina, ze kterou budeme třeba sympatizovat někteří z nás, bude chtít, aby byla slyšená, tak budeme rádi za to mít možnost obstruovat a třeba bránit tomu, aby nám někdo, stejně jako Fico na Slovensku, ukradl stát. Ochrém Jan Kysela byl u nás, myslím, ten díl byl moc podařený, loni o ústavním soudu. Všechny díly jsou podařené. Ano, byly všechny, ve všech si byl skvělej, ale v dů s Janem Kyselou si byl ještě o něco lepší a Jan Kysela je mimochodem můj spolužák z gymnázia, ale mladší, takže já s ním nesouhlasím. On chodil asi o dvě třídy níž, o dva ročníky. Tak já myslím, že vám hezky poděkujeme. Už jsi vyřízený, nemůžeš, viď? Ne, je to strašně dlouhý, Jindro. Já vím. Dvě hodiny jsme tady. Ty lidi tady poposedávají, už je bolí všechno. To bolí že tebe, jo. Honzo. Ne, já jsem docela v pohodlí. To jsem moc rád. Přátelé, my jsme hlavně moc rádi, že jste přišli. My vám hrozně moc děkujeme za to, že jste přišli, že jste s náma vydrželi, že jste pokládali otázky, že nás posloucháte, že nás podporujete. Moc si toho vážíme a těšíme se, že přijedeme zase někdy příště do Ostravy, protože sem jezdíme moc rádi. Nic neříkej, řekni. Ne, já miluju, jsem Jindřich Šídlo. Já miluju Dolní Vítkovice, já jsem Jan Dobrovský. Naschledanou.